Já nevím, jak vy, ale já mám krásný léto, Já pomáhám s moderováním na nejrůznějších akcích. Tak ve Slavném jsme měli setkání veteránů Slánský okruh, měli jsme tam pana prezidenta Masarika dokonce, byl jsem v, v nádherném. Centru pro seniory Klementa z Mlékovicích, kde jsem měl tu čest moderovat slavnost zahradní ke dvouletému výročí, kde jsem taky potkal bývalého kolegu z Mikrofora, kamaráda Honzu Cimického. No a rád bych vás pozval na dvě bezvadné akce, na Ikaros Fest, to jsou kamarádi Bibíťáci a pořádají v Libušině Icarus Fest. Jehož výtěžek jde vlastně na podporu výcviku psů pro slepce a konkrétně třeba pro slepnoucí muzikanty nebo pro slabozraké. Takže z toho mám velikou radost. A pak bych vás rád pozval na Slánské náměstí na 21. srpna od 18 hodin, protože je to 50 let od srpna 68, tak já tam pořádám takovou vzpomínku na Karla Kryla. Remember Karel Kryl hraje Foltán Band, protože Pavel Foltán s Karlem koncertoval spolu s Petrem Bublákem. No a já jsem Karla Kryla naposledy potkal právě na tomto náměstí. Takže si myslím, že je potřeba zavzpomínat. Přijďte, remember Karel Kryl, 21. srpna od 18. hodin na Slánském náměstí. Hezké léto!